Ladíte formu a cítíte, že na vás leze jaro. Nechci si dát pivo. Já vás miluju, vážně miluju. A máte manžela, paní Frenčová? Nejste šlapka? Ahoj, zlato. Nechceš si šoupnout? Něco romantičtějšího mi žena v životě nenabídla. Uršulo, nebuď tak vybíravá. My víme, co děláme. Začíná to pěkně drncat. Budu řídit. Výběr je zcela na vás. Jo, spal jsem si, no a? Ale lidi bolezila. Ukaž všem, jaký jsi skvělý ráč. Rád bych vám teď řekl něco duchaplnýho. Ale to není náš styl. Tohle je náš styl. To je obdivuhodný. Březen na Nova Action.